Mým hostem je režisér Lukáš Trpišovský, jedna polovina režisérského dua Skútr. Dobrý den, Lukáš. Dobré dopoledne. Vítám vás po dvou letech tady v dopoledním vysílání Radiožurnálu. Kde je druhá půlka Skútru? Druhá půlka Skútru teď je na cestě z Černé hory do Prahy, protože zítra oprašujeme právě na Shakespeareovkách se Noci svatojánské. A to my jsme spolu mluvili před dvěma lety, kdy Romeo a Julie ve vaší režii mělo premiéru tohle představení na Pražském hradě. Proč to oprašujete? No tak, protože se vždycky hraje po roce, tak je potřeba udělat takovou drobnou zkoušku, než přijdou diváci. Tenkrát jste byli před premiérou, byli jste nevyspalí, protože ty zkoušky nebyly jednoduché, herci mohli zkoušet až pozdě večer, i z důvodu návštěvnosti toho areálu na Pražském hradě. Když se oprašuje představení, tak režisér asi spí klidněji. No tak už je to postavené, už víme, co můžeme čekat i od diváků a herci sami od sebe a my od herců, takže... A není to nuda? No není, je to vždycky hezký se podívat na... Nám se vlastně na obou dvou představeních na Shakespeareovkách podařilo dostat k sobě hrozně jakoby fajn lidi, takže je to příjemný se vždycky po roce vidět. Mně to přijde takový, jako když se jde první den do školy. Teď myslím v tom příjemným, jakože se znova vidíte s těma lidma, se kterýma se vidět a chcete. A jenom jdete o ročník, víš. Ano. Lukáši, před dvěma lety jste v tomto studiu, v rozhovoru pro Radiožurnál, odpovídali na otázku, jaký je váš sen, a vy jste říkali, a teď mi řekněte, byla to velká nadsázka, jak jste byli tehdy rozespalí, anebo reálná úvaha, že je vaším snem jako Skútru je režírovat zahájení olympijských her, respektive představení v pařížské opeře. Kam jste postoupili? No tak s tou olympiádou jsme moc daleko nepostoupili. Čekáme, kdy taky někde v nejbližším okolí se bude teda pořádat ta olympiáda. Víte, že Paříž usiluje o olympiádu, že byste to eventuálně mohli spojit? No vidíte, tak to si musíme pospíšit jako na Paříž, ale co se týká divadla, tak se trochu jako posouváme, blížíme směrem k Paříži, budeme vlastně po prázdninách první práce, co nás čeká, tak to bude v Essenu v opeře, budeme režírovat, takže to už se blížíme, tam je to teda k Holandsku spíš, jako k hranicím, ale je to blíž k Paříži, no, tak doufám, než odtud určitě. Ano. Co budete režírovat v Essenu v opeře? Pozvali si nás tam jako Čechy, jako specialisty na Smetanovou Prodanou nevěstu, takže budeme režírovat Prodanou nevěstu. A musím říct, že tak, jak děláme většinou ty věci trochu tu klasiku netradičně, tak to bude netradiční a asi by nás tady v českých divadlech s tím konceptem vyhodili, ale v Německu se to zatím líbilo, když jsme to představovali, takže... Jaký to je koncept, že by vás s tím tady vyhodili? No, když si něco někdo objednává od dua Skútr, tak ví, že to nebude ta klasická klasika, ale že to bude nějaká. Ano. No tak možná by nám někdo tady nesvěřil ten národní klenot, ten poklad pro danou nevěstu možná. Co s tím uděláte v Essenu? Nic moc, jako podle nás, jako nic kontroverzního, ale trochu se inspirujeme Formanem Hoří má panenko a zasadíme Prodanou nevěstu do takové sokolovny, kde se bude odehrávat děj. Nechtěli jsme tu malovanou vesnici, jak je to většinou zvykem dělat tady u nás. Takže to už si myslím, že by třeba tady na scéně třeba Národního divadla mohlo být dost kontroverzní. A tím ta inspirace Formanem končí, anebo se v té opeře bude volit mis? Ne, takhle respektujeme ten děj, ale bude takový zvláštní, protože Prodaná nevěsta, spíš to bude takový sen, kdy ta Mařenka si představuje, tak se zasní, jak by mohla vypadat její svatba a ten sen se trochu stane takovou noční můrou, protože nejenom všechno je jinak a není to tak jednoduché, než dostane toho jeníka. Vy převyprávíte vždycky ten příběh, který autor nějak zamýšlel. Jaký je ten základní příběh Prodané nevěsty podle vás? No tak ten příběh není jako složitý. Na začátku je dvojice, která se má ráda, Mařenka a Jeník, a na konci se dostanou a je tam drobná peripetie přes kupčení. Takže i ve vašem podání to bude zejména o lásce a bude, trochu o kupčení. Bude to o lásce, akorát všechno to uděláme takovou optikou takového nočního snu, taky noční můry, takže vlastně do té tělocvičny, do té sokolovny, tak trochu, jak je to, když se vám míchá v tom snu ta realita,
tak se stane, že se třeba vytáhnou žebřiny a místo toho bude prostě takový noční lesík, kde si namlouvá jeník právě Mařenku, nebo velmi zvláštně bude vypadat i cirkus, který tam přijede právě ve třetím dějství. V té Sokolovně budou třeba kruhy? Budou tam kruhy a právě společně s tím cirkusem potom ožijou i právě ten dřevěný kůň, se tam dostane potom v takový naddimenzovaný velikosti opravdu a do co tam přijde ještě žirafa, slon a taky jako bude to veselý, bude to velký, no, bude to velký. A libreto psal kdo? Libreto psal Karel Sabina. Dobře, a to bude v němčině? Bude v němčině, ano, hrajeme to v novém německém překladu, protože jsme se vlastně s vedením divadla domluvili, že je to komedie a bylo by dobré, aby publikum místní rozumělo tomu ději, takže budeme to dělat v němčině, což je velká výzva pro mě s Martinem hlavně. Na shakespearovských slavnostech na Pražském hradě, a nejenom na Pražském hradě, oni budou částečně i v Bratislavě, je to tak? Tak reprízujete Sen noci svatojánské a Roma a Julii. Když si vezmeme tu historii, tak za Shakespeara vlastně hráli ti herci v nějakých kostýmech, které byly po šlechticích, kteří je mohli nosit jenom jednou a pak je dali těm hercům. A oni jsou herci, kteří říkají, že do té postavy se s nás dostanou i díky kostýmu. Ale ti vaši to hrají zpravidla v civilu, ne? No, v civilu ne. My docela jako máme rádi, když kostýmy vypadají dobře a spolupracujeme hlavně s dvěma kostýmními návrháčkami, Simonou Rybákovou, to je taková naše dvorní, když už jsme u té šlechty. Ano. A Linda Borároš, která navrhovala zrovna pro Shakespeareovky. A musím teda prozradit, to málo kdo ví, před 10 dny Simona Rybáková v Taipei získala bronzovou medaili za prezentaci kostýmu k našim inscenacím na World Stage Design, což je taková velká přehlídka, která se koná jednou za 4 roky, celosvětová, vlastně co se týká scénografie a kostýmního výtvarnictví divadelního. Takže to je velký úspěch. To bychom jí mohli poblahopřát takhle přes rádio. Ano. Blahopřejeme. Blahopřejeme, Simoně. Jestli můžu zpátky k těm kostýmům, vy jako režisér to vidíte na tom herci, že to převtělení je do té role je intenzivnější, když si vezme ten kostým na sebe? Myslím, že to by potvrdil každý herec, ten kostým hodně ovlivní jeho výkon. Někdy v dobrém a někdy v horším. Záleží na tom, jak dobrý je ten kostýmní výtvarník. A myslím si, že ani nezáleží na tom, jestli je to jako takzvaný civil, nebo protože i ten může být špatně ušitý a může se v tom špatně pohybovat. A někdy to omezení, který ale už člověk jako dopředu teda tomu herci třeba musí dát nějaký prototyp, tak se může vzít do hry a může to být zase legrace. Jak jsou letošní shakespearovské slavnosti rozděleny mezi Prahu a Bratislavu? Pokud budu mluvit za Roma a Julii, tak v Bratislavě se budou hrát 4 představení, jdeme velmi zlehka na naše sousedy do zahraničí a v Praze tuším se bude hrát nějakých 10 nebo 14 představení repríz, takže ten poměr je docela nepoměr. Když mluvíte o té Bratislavě, tak si vzpomínám na nějaký rozhovor s vámi, kde jste říkali, jako oba dva z Kutři, že pokud máte v něčem spor, tak je to spor o rozdělení Československa. Stále to platí? No, to my vůbec s Martinem nemůžeme mluvit o tom, jak to v Československu, jak to bylo, jaká byla situace, protože většinou se tak nepohodneme. Naše ale vzpomínky končí na tom, protože jsme byli oba dva malí na tom, kde byly lepší bombony a tak, jako kde se koupili. Martin tady s vámi není, tak to můžete říct, jaké stanovisko on hájí? Martin hájí stanovisko, že jsme měli všechno lepší v Čechách, co se rozdělovalo a já zase říkám, nebo si tak vzpomínám, vždycky, když jsme byli na Slovensko, takže se v obchodech koupily věci, které jsem vůbec tady v Praze u nás neznal, protože na Slovensku bylo tenkrát takzvané ESO, síť obchodů, která se blížila sortimentem Tuzexu, ale platilo se tam v korunách, takže já si pamatuju, že v Liptovském Mikuláši jsem se dostával k bonbonům, který teda v Praze jsme rozhodně neměli. A bylo taky z Bratislavy blíž do Budapešti, kde se taky dali koupit třeba docela zajímavé gramofonové desky. Tak pokud je tohle ale váš jediný sport, tak asi u vás žádná ponorková nemoc nehrozí, ne? My už jsme si tím vším prošli, my už spolu... I tou ponorkou? Děláme tak, ano, no, ale už máme tak... Tak jako od 15, druháku na Damu?
Ano, no, my jsme si tu ponorku teda prožili hned v prváku, protože jsme ještě s jednou naší kamarádkou studovali 3 v ročníku, takže tam ta ponorka je velmi rychle. A proč vás tam bylo tak málo? No, tak si představte, já si myslím, že to je docela dost lidí, jako každý rok, když vyjde ze školy, my jsme studovali loutkový a alternativní divadlo a naproti nám v Činohře studovali vlastně 2 naše kamarádky, takže dohromady jsme, nás vyšlo 5 lidí v tom ročníku, no tak když vyjde 5 lidí jenom v Praze ze školy režisérů, tak to je co říct. Mají taky ty abiturientské srazy? Takovýhle lidé alternativní? A ano, ano, teď bylo zrovna asi 14 dní naspátek, já jsem teda zrovna nebyl v Praze, takže jsem takže na tom tam byli srazu 4. Nebyl. Ne, tak to my i s hercema se tak jako scházíme. Lukáši, když jste v sobě našel nadání režírovat druhé? No, já myslím, že to v sobě pořád ještě hledám. Mně to nikdy nenapadlo, že bych dělal tuhletu... Víte, že už to několik let děláte? Vím, a naštěstí vedle mě Martin, který si představoval, že bude režírovat podle mě už od té doby, co se narodil, takže já tak vždycky přicmrdávám, jo, Martinovi. Jako bych vás viděl. Vy spolu učíte i na DAMU? Ano. To máte společné hodiny, nebo tam vás to rozděluje, že každý učíte něco jiného? Ne, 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 máme společné hodiny, my děláme všechno společně. A máme teď už druhý ročník, který vedeme, ne druhý, jakože druhým rokem, ale ten náš druhý běh studentů akorát vstupuje teď do diskové sezóny, takže vlastně absolvuje. Tak no, si vždycky vedle těch studentů uvědomuju, že už, protože já si pořád myslím, že jsem před rokem maturoval, no. Vidíte? A on už je to, počkejte, to bylo 2002? Ano, tak je to. Tak si to spočítejte. No, tak 15 let, no. No, tak to jako by to bylo včera. Když společně tvoříte a pracujete s Martinem Kukučkou, tak musíte být u toho v jedné místnosti, anebo dokážete třeba na dálku přes internet? No tak většinou my společně tvoříme až s herci na zkouškách. Divadla, které nás jako neznají a která nás poprvé oslovují, tak nám nevěří. I když jim to dopředu říkáme, že nejvíc ten koncept jako dozná změn během zkoušení. Takže pro mě třeba, pro Martina to ani není tak těžký, ale pro mě to bylo ze začátku těžký se jako zbavit toho, nepřipravovat se moc na ty zkoušky. No. Přijít a vlastně čekat na ten impuls, který přinese ta zkouška herec. Co když ho nepřinese? No a většinou přinese, protože herci mají pod sebe záchovy a samozřejmě v každé situaci nebo scéně, kterou zkouší, tak se chtějí v dobrém slova smyslu cítit dobře, nějak si najít jako klíč k té postavě, takže oni se zachraňují, takže většinou přinesou nějaký impuls. Takže i podle toho vy si vybíráte herce, kteří jsou toho druhu, že jim nevadí, že tam skutři přijdou, a opravdu asi nejsou úplně připravení a teprve začínají ty nápady nasávat od toho, co herci nabízí na zkouškách, tak to musí být herci určitého typu, to nemůže být každý. No, nemůže to být každý, je to pravda a my se snažíme takhle jakoby dopředu, aby jsme potom nenarazili s těmi lidmi, se kterými budeme poprvé zkoušet, tak se i předem sejít a vysvětlit jim, jakým způsobem pracujeme, aby jsme si to nemuseli během těch zkoušek potom vysvětlovat. Ale já musím říct, že většina herců to vítá, že jsou rádi, že můžou vlastně spolu dovytvářet to představení, že nejsou jenom interprety, že vlastně mají takový autorský podíl. Platí to i částečně naopak, že jsou herci, kteří vám telefonují a žádají, abyste je obsadili, že chtějí hrát právě pod tímto vaším netypickým režijním vedením? Jsou herci, se kterými už se vídáme po několikáté, které my si vybíráme ke spolupráci, nebo oni třeba nás. A právě proto, že vlastně podobným způsobem rádi spolupracují. A myslím si, že to jsem slyšel od více herců, že vlastně ta spolupráce s námi taky znamená, že většinou se hrozně příjemně i zkouší jim s námi, že my nejsme takový typ režisérů, kteří křičí na zkoušce nebo se vztekají a nervují okolí. Ani Martin? Ani Martin, přestože je temperamentní, tak ten temperament směřuje spíš k tomu,
aby třeba na té zkoušce se něco dělo zajímavého, nebo aby najednou ta zkouška dostala impuls, ale rozhodně ne, že bychom vytvářeli dusnou atmosféru, to teda nemáme rádi. Režisérské duo Scooter, to už je vlastně značka, to je silný brand, tak si dovedu představit herce, kteří touží se spojit s tím brandem. Stane se vám, že někdo se uchází o práci u vás a pro vás a vy ho nechcete? No, my díky tomu, že vlastně děláme projekty úplně různě napříč žánry, že děláme operu, balet, cirkusové představení, loutkový divadlo jsme teda dlouho teď nedělali, tak je to tak, že pořád tak jakoby vlastně nasáváme nový a nový lidi a stává se nám, že se nám někdo ozývá, ale většinou je to takové jako šťastná koexistence, že to je třeba na základě už minulý spolupráce a že už třeba na ty lidi myslíme v dalších projektech. Teď se pobavme na chvíli, jak vy si vybíráte diváky, a to na základě dotazu Karolíny, posluchačky z Prahy, která zřejmě patří k těm klasickým divačkám, a ptá se, jestli vás někdy napadlo, že divák jde na Shakespeara, protože se těší na záplavu jazyka, dialogy, monology, tak jak je zná, a očekává, že se pak při podobné taškařici, jakou jste udělali z Romea a Julie, cítí hluboce zklamán a oklamán jako zákazník. Setkáváte se s tímhle postojem někdy? A nebo už na vás jdou taky, protože vědí, že to nebude ta klasika? Setkáváme se s obojím. Samozřejmě v projektech typu, jako jsou Shakespeareovské slavnosti nebo Národní divadlo, tak tam ten záběr diváků je samozřejmě širší než, já nevím, v divadle v Dlouhé nebo autorských projektů. Takže si myslím, že v těch menších divadlech, prostorech, ty diváci víc jako vyhledávají už jakoby nás, znají naši práci a vědí, co tedy mohou čekat. A u těchto těch jakoby širších záběrů, co se týká diváků, tak samozřejmě občas se stane, že někdo z diváků odchází zklamán, že neviděl tak, jak si představuje to klasické zpracování Shakespeara, které zase možná by byly překvapený i za Shakespeara, jak vypadalo teda to klasické, ten klasický Shakespeare. Ale myslím si, že zase na těch Shakespeareovkách je spousta jiných režisérů, kteří dělají jiným způsobem, dělají třeba víc činoherně, kladou důraz na to slovo, ne na ten vizuál, tak jak my s Martinem, že se snažíme komunikovat s diváky i že sdělujeme informace i pomocí třeba obrazu nebo hudby, tak chápu tu reakci, ale myslím si, že každý ten divák si na Shakespeareovkách najde to své, že... On je to takový váš rukopis, že kombinujete tanec, pohyb, akrobaci, někdy loutky, projekce, světelné projekce, text, zvuk, na něco jsem zapomněl? No nevím, co ještě se tak vynalezne za prostředek. No vlastně rádi, my už na škole, když jsme se dostali na školu, tak nám naši pedagogové řekli na těch hodinách, že nevědí, jak se divadlo dělá a co všechno může být divadlo, ale že budou hrozně rádi s námi to zkoumat. A to je věc, které se držíme s Martinem i my, co se týká jakoby naší profesní práce, ale vlastně i jako my jakožto pedagogové teď na škole, takže i se studentama objevujeme, co všechno může být divadlo. Takže já vlastně i miluji diváky, kteří přichází takový trochu otevření pro to, co se ten večer uděje, a těší se na to, že se třeba dozvědí něco nového, nebo ten večer jim něco nového přinese, nějakou novou informaci, nový pohled na svět, na třeba i na toho Shakespeara. A o divácích, vy jste mluvil teď o přicházejících divácích, ale o divácích, kteří odcházejí, si myslíte co? No, myslím si, že se třeba, pokud neodchází až po konci představení, odchází třeba v průběhu představení, ty jsem měl na mysli. Tak si myslím, že se jenom třeba to představení ten večer s nimi třeba nepotkalo, může se to stát, ať už esteticky nebo významově. Konec konců i já nemám rád všechny lidi na světě, nemohu předpokládat, že všichni lidi budou mít rádi mě, potažmo divadlo, které dělám, takže nemyslím si nic, samozřejmě není to nic příjemného, jsem radši, když cítím, že těm divákům naše inscenace přináší nějaký podnět, něco, na čem se zamyslí a odchází rádi z divadla. Letos Stavovské divadlo uvedlo ve vaší režii Krvavou svatbu od Frederika Garcie Lorky. Jak se té hře daří?
No, musím říct, že ta hra teda má, co se týká diváků a reakcí, vzestupnou tendenci, nechci to zakřiknout, že ze začátku si i diváci museli zvykat na náš rukopis, protože to bylo po 10 letech nebo 12, co jsme se vrátili, co se týká činohry Národního divadla, vlastně do, jako do činohry, tak trochu diváci ze začátku jsme cítili, že jsou trochu zaskočeni tím naším rukopisem a musím říct, že se daří a herci hrozně rádi hrají tu inscenaci a vidět, že s velkou chutí. A už jsme měli 10. reprízu, vlastně hrajeme od března. Takže vlastně jste překonali ten rekord Krvavé svatby, co se týká setrvání na scéně Národního divadla. Ano, protože před námi bylo jenom jedno nastudování v historii Národního divadla a to mělo vlastně jenom premiéru, reprízu a derniéru, takže můžeme říct skutečně, že máme nejúspěšnější nastudování v historii Národního divadla. Jakou další nabídku máte na stole? Teď už se neptám na Národní divadlo, ale vůbec. Tak my jsme na závěr sezóny dělali ještě v divadle v Dlouhé a od příští sezóny budeme vlastně spolu v uměleckém vedení s Hankou Burešovou a Štěpánem Očenáškem, takže budeme pracovat v divadle v Dlouhé. Oba dva. Samozřejmě. Oba dva s Martinem. A začneme ale sezónu v Essenu, jak jsem říkal, v opeře Prodaná nevěsta, pak budeme dělat v Astorce v Bratislavě. Potom v Klicpráku, tu už se přesuneme do Čech a sezonu budeme zakončovat právě v divadle v Dlouhé autorským představením. Nemáte toho moc? Ne, nemáme, ještě budeme do toho učit a myslím si, že když se to dobře naplánuje, tak je to tak akorát. Říká režisér Lukáš Trpišovský. Děkuji, že jste se zastavil tady v Radiožurnálu. Po čase pozdravujte Martina Kukučku, tedy druhou polovinu známého režisérského dua Skútra. Ať se vám daří. Naschledanou. Díky, mějte se taky. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.